S velkou chutí a radostí vítáme studiu Rišu Richarda Stříbrného. Ahoj, buď u nás vítat. Díky za pozvání, rád jsem přišel. Jako Já nevím, jestli zpráv, doufám. Já jsem se ještě nesklidnila a to, jak jsi nás tady pobavil. Ale my teď budeme bavit diváky tím, co všechno nás čeká příští rok. Já doufám, že to bude i malinko zábava, nejenom jeden velký horor rok 2020. Ale to víš, že jo, vždycky si musíme uvědomit, měli diváci, i ty to, že ty koncelace testují naši karmu, jednotlivců, rodin, států, kontinentů i celé planety. A když ty bytosti zvané lidi se tu budou chovat slušně a moudře, tak ten systém okolo nás je živý, tak budou používat jemné výchovné prostředky. Když ale zvlčíme, budeme tu krást, podvádět, lhát, válčit, no tak přijdou drsnější lekce. Jo? Čili já učiním nějaký odhad toho, co v tom roce 2020 očekává náš stát a celou planetu, ale jak to přesně dopadne, Bůh suď, to já přesně nevím. Ale mé odhady se většinou jakž takž blíží realitě. Minulý rok jsem se tě ptala, jestli bude sucho. Stejný sucho, jako bylo 2018, a teď si řekl, ne, bude, bude, víc pršet a bude prostě víc vláhy. Ano. Přesně se to vyplnilo. A jak, jak, nástup, jak to bude vypadat příští musím rok? Musím říct si lakonicky deště. řečeno, bude ještě víc chladno, ještě víc vlhko. že globální oteplování, dle mého úsudku, se bude výrazně utlumovat a vlhkosti přibyde. A čím je to způsobeno? Jakou konstelací nebo jakou planetou? Eh, podívej, Nejvýznamnější ze všech horoskopů pro nás Astrology je, když sledujeme vlivy na celou planetu, je vstup Slunce do znamení Berana. No a k tomu dojde vždycky plus minus den okolo 20. března. No a tehdy na své poutě ekliptikou dojde Slunce do znamení Berana. V tomhle případě to bude v pátek 20. března 2020 ve 4 hodiny 49 minut, čili nad ránem. No a ten horoskop, sestavený pro ten okamžik, podbarvuje dění na celé planetě po následujících 12 měsíců. A když se tam zadají souřadnice Prahy, tak můžeme odhadovat, co čeká Českou republiku. Ale v té obecné rovině pro planetu můžu říci, že tam je výrazný útlum ohnivé energie. V ohnivých znameních berana, lva na střelce je pouze to slunce, které tam vstoupí ano. do toho berana. Čili ten rok by neměl být tak horký. A měl by se ochlazovat i díky tomu, že teď, 2. prosince 2019, přejde Jupiter z ohnivého střelce do chladného zemského kozoroha, kde bude se trvávat spolu se Saturnem. Do vodnáře přejde až někdy v půlí prosince 2020. Čili to bude bod pro ochlazování, ale na druhou stranu v tom roce 2020 dojde k naprosté anomálii, co se týká pozice Marse, čili zas tak strašné ochlazování nepřijde a to z toho důvodu, že 27. června 2020 přejde Mars, planeta charakterizující války, energii, policii, kriminalisty, sportovce, z citlivého znamení ryb do znamení berana a bude tam neobvykle dlouho, až do 7. ledna 2021. Čili víc než půl roku bude Mars extrémně silný a bude v napětí s silami. Čili bude se rvat oheň a chladná země do hrobady. takže bude tu zvýšena četnost výbuchu sopek, závalů v dolech, zřícení budov a nějakých válečných pokusů roz rozeštvávat národy s nepřátelé rozdílným náboženstvím a kulturou a bude tu opravdu boj mezi těmi konzervativními kozoložími silami a tou agresivní beranskou složkou reprezentovanou právě vládcem Berana Marsem. Taky v, budou mít naplno lékaři, kteří operují mozky, očaři, protože Beran to je hlava pod horní čelist včetně, a když bude v napětí s tím kozorohem, tak bude zvýšena četnost úrazů hlavy, Problémů s očima, zubama potom kozorozy, kozorožské síly, to je kůže, klouby, kolena, či kožaři, ortopedové budou mít naplno nejvíce. Čili, kdybych já teď byl nějakým miliardářem, tak bych zainvestoval do nějakých očních klinik a ortopedických klinik, na výroby nějakých implantátů a nějakých očních čoček a brýlí jo, a podobně. Čili um, lidi budou cítit v sobě určitý tlak, um, ten Mars a, a vlastně kozoroh. Ano. Um, um, ten tlak, um, čili trpělivost versus netrpělivost. Ano. A, a to, ta schopnost... to jsou dva rohatí, rozumíš? Kozoroch je rohatý v tom smyslu, že on je vytrvalý, to je maratonec z kruhu, Tady, když si něco umane, tak zatím jde, tak lidé, kteří mají zdůrazněné znamení Kozoroha, jsou pilíři společnosti, na těch ta společnost stojí, jsou to vyšší státní úředníci, stavaři, ti, kteří tu budují, konstruují a drží tu společnost pohromadě, dbají na držování řádu a úmluv. Když to berani, jak jsem říkal, armáda, sportovci, to jsou sprinteři. Čili a teď ještě navíc bude v tom Kozorohu vládce, Saturn a v Beranu taky bude vládce. Mars. To bude síla, To, to bude bazec. To bude bazec. A zejména ti, kteří a i z nás individuálně, kteří mají v třetím dekanu hlavních znamení, vah, berana, Kozoroha a raka, významné pozice, ti budou přetabulí. Ti by se měli mít na pozoru. Jo, protože ty to zasáhne, protože těm kvadrátům bude docházet zejména. Červenec, druhá zejména druhá polé srpna, tam to bude přesný ten kvadrát Mars-Saturn a tam to bude opravdu mazec. Čili to bude dost náročný? Bude náročný, já to pak proberu samozřejmě ano, ano. podrobně, já tu mám stovky a stovky koncelací, nebudu vás měli diváci unavovat, dal jsem si s tím práci, jo, ale pak to ještě hodím na svůj web nebo na nějakých přednáškách pro veřejnost, kde o tom budu sám mluvit a ukazovat kruček po kručku, jak ty koncelace běží. Ale můžu samozřejmě pár tak, takových dat vypíchnout tady, protože to mám všechno tady, ten stoh papíru, to jsou výpočty, které jsem musel připravit, abych mohl dnes kvalifikovaně promluvit. No. Víš, co mě fascinuje? Dejme tomu, že teda Slunce vstupuje do 20. března do Kozoroha, teda do, do, berana. Je, do Berana. Tak většina planet je ve vodnáři a. Kozoroh. V ano, celkově za to musím že je říct, že je to přesně tak. Vodnář a kozoroh, čili je tu zemská a vzdušná síla zdůrazněná. Je tu šest z desíti těles, které astrologie bere v potaz zejména při svém výkladu v zemských znameních. Mars, Jupiter, Pluto, Saturn v kozorohu, Venuše, Uran v bíku. Čili lidstvo se skupí své síly na to, aby něco budovalo, aby něco konstruovalo, aby tu nebyl hlad a bída. Podle mého odhadu se bude množství lidí, kteří jsou opravdu chudí a nemají jídlo, pití, základní hygienické prostředky, zmenšovat. Že opravdu lidé se budou chovat více jako celek, jako nadorganismus konstruktivně, aby eradikovali chudobu, bídu, bezdomovectví. Čili podle mého odhadu bude ubývat bezdomovců, bude ubývat lidí žijících na hranici chudoby, bude ubývat těch, kteří se nedostanou k bydlení, protože se bude více budovat. Taky my se poučíme, jako to můžete horskou pro Českou republiku, z toho, jak teď enormně šly nemovitosti nahoru a mladí lidé těžko dosahují na své bydlení tak podle mě se zahájí výstavba mnohých bytů, které trochu sníží cenu nemovitostí. Já jsem právě mířila tam, že vlastně na rok 2020 je nahlášená ekonomická krize, prostě nějaký určitý propad. Vidíš to tam po horoskopu? Já Z těch se... předpovědí, které jsou staré třeba už desítky let, možná A, Ano let. Ano, já se domnívám, že pro svět ekonomická krize nepřijde, že přijde pro nás specificky Českou republiku. Proč? Protože ty mundální koncelace, které působí na planetu, jsou ještě relativně stabilní, dle mého úsudku. Ekonomická krize globálního významu, kdy trhy mohou dostávat těžké rány, kdy dojde k něčemu jako před 90 lety krachu na New Yorkské burze, tak tomu v roce 2020, dle mého odhadu, nedojde. Mm -hmm. Ale konstelace specifický působící na nás tady v České Kotlině, ty rozhodně procházkou rozkvetlým mužovým sadem nebudou. Teď opakuji, tomu se ještě můžeme vrátit, co přijde pro svět. Pro svět to bude relativně rok prosperity, stability, budování, snižování e, nějaké chudoby a bezdomovectví a zlepšování hygieny a sociální péče. To vypadá relativně pozitivně, ale za cenu větší sledovanosti lidí, omezení osobních práv mm. individuálních. Jo, a z globálního hlediska bude stále více lidí sledováno a pozorováno, což může mít několik efektů. Hlavní efekt bude ten, jak jsem říkal, že ubude lidí chudých, ubude vandalství, ničení společného majetku protože lidé budou mít strach a budou sledováni a budou pod tlakem v vozovkách sekat dobrotu. Protože to, co se děje v Číně, mnozí lidé preferují, že budou raději sledováni, než aby jim někdo čmáral po památkách a po domech a podobně, tak budou radši sledování a omezit dobrovolně svoji svobodu. Takže podle mého soudu k tomu přikročí i Indie, to je další miliarda lidí, která bude teď více sledována a i my v západních demokraciích pod tlakem různých teroristických činů a ataků na ten náš blahobyt se k tomu budeme přiklánět. Čili ty konzervativní síly budou dle mého názoru vítězit nad těma liberálníma. Což může být ten efekt, jak říkám, ekonomika bude relativně šlapat, světový hospodářský růst nebude klesat, ale za tu cenu, že budou jenom drobky házeny na kulturu, umění a duchovno. Ale ani to nebude ztracený boj, je tu Neptun v rybách, domicilní v harmonii se silnou Venuší, která je domicilní v bíku, čili rozhodně se umění a duchovno nebude ocitat úplně na vedlejší koleji, ale globálně bude svět amerikanizovaný nebo ta euroatlantická civilizace bude pořád ukazovat, vytyčovat standardy a ukazovat směry pro ty rozvojové země. Takže ten konzum, pravděpodobně můj odhad, prostě to působení, tak 70 30 ve pospěch konzumu, a tvrdých sil, konzervativních vůči těm 30% duchovních a liberálních. Já to by odpovídalo, tak všem těm předpovědím, že ten konzum ještě jakoby zhoustne. Ta... Konzum ještě zhoustne díky těmhle zemským konstelacím, ale pro nás specificky, pro Českou republiku, to už může být přezvěst toho roku 2021, kdy už opravdu očekávám ty konstelace náročnější pro svět kdy světová ekonomika, když bude Saturn ve vodnáři v napětí s uranem bíku, dostane trhliny a bude zuřit obrovský silný boj mezi fiat měnama a kryptoměnama. Fiat měny jsou ty vnucené, to je naše koruna, rubl, dolar, libra, euro a podobně. To je prostě uzákoněné, to musíš prostě přijmout, jinak budeš zavřená, ale ty kryptoměny se derou na výsluní rovněž. A ten, teď se ještě podle mě v tom roce 2020 ty banky a státy ukoč, ukoč, ukočírují nástup těch kryptoměn, ale v roce 2021 to už bude náročnější, protože se některé můžou vypnout pod kontroly a budou vytvářeny celé podzemní struktury obchodů, které nebudou mít státy pod kontrolou. To je můj odhad situace. To je a Teď se podívejme na ty tranzity specifický působící na dění v našem státě. Čili tady musím říci, že to, co, co nás čeká, je už předznamenáno, protože my tento rozhovor natáčíme 24. října 2019 a za tři dny, 27. října 2019 ve 23 hodiny 3 minuty, začne platit nový solární horoskop pro Československo, potažmo Českou republiku. A tady je extrémně náročná konstelace. Slunce je v opozici s Uranem přesně, Mars je tu v kvadratuře se Saturnem přesně. Čili to se promítne do dění po následujících 12 měsíců, do 27. října 2020. Tenhle nový cyklus, kdy se republika jakoby znovu narodí. A to už samo naznačuje, že teď zdůrazňují kondicionál. Je to možné, ale nejisté, že v tom cyklu budeme hledat nového prezidenta, novou vládu, nového premiéra, anebo aspoň vláda bude extrémně radikálně obměněna, koalice se může rozpadnout a dojde k zásadním změnám prostě v politice a v bosenských strukturách našeho státu. A vypadá to k lepšímu? Jako že, K lepšímu to je v politice extrémně složitý výraz. <laughs> Já to rozumím, ale... To je těžko definovat, ty co je lepší je, jako... je tam něco podpůrného, nejenom, že teda... Ne, to jenom ukazuje na to, že tlaky budou velké a že k tomu může dojít přirozeným způsobem. Buď třeba si už koalici přestanou rozumět, přijde tam nějaká jiná garnitura, obměna a následkem přijde restrukturalizace. No a potom také může někdo odejít dobrovolně či nedobrovolně. Jo, nebudu malovat čerta na zeď. Tohle je extrémně náročná konstelace. Proto a zdá se, že opozice, to je čtvrtý dům, desátý dům vlaznoucí karnitura, si půjdou ostře po krku, takže můžeme očekávat demonstrace, spousty občanů nespokojených se svou politickou a ekonomickou situací, kteří budou chodit demonstrovat. Budou to projevovat organizovanou nespokojenost. Mm. To se mi jeví velmi pravděpodobné v tomhle slunečním cyklu. A když se přihlídnu teď těm slibovaným tranzitům těch pomalých těles od Jupitera po Plutona, tak hlavně nebezpečná konstelace, to je kromě toho té opozice Uran-Slunce, kterou jsme vlastně zažili v roce 2019. Tak já jsem to viděl z Nerudovky taky ze své kanceláře, jak tam s vůvozelama chodili od hradu a pískami tam trouběli pod oknama. Takže to byl ten dozvuk prvních těchto opozic Urana na Slunce republiky, ten pokus o to, aby ta garnitura odešla, opustila vládnoucí pozice. No, a to se bude ještě opakovat. Tentokrát už dvě jsme zažili v roce 2019 a třetí závěrečná opozice bude v březnu 2020. Čili tam očekávám organizované nepokoje jo, lidí nespokojených s tou situací u nás. A ještě to bude předznamenávat extrémně náročný únor 2020 kdy dojde k souběhu dvou méně příjemných pomalých konstelací, specificky ovlivňujících dění v našem krásném státě. To je Jupiter bude v Kozorohu v opozici na Jupitera v Raku nativním, což může vést k tomu, že nás dají některé podniky, firmy, státy k mezinárodním soudům, že neplníme dohody, nebo nám někdo vypoví smlouvy, které ekonomicky nás postihnou. A následně v druhé půli února 2020 se projeví první ze tří kvadratur velmi nepříjemných Saturna v Kozrohu dusící naši Venuši ve Vahách, což může přinést děje u nás i ve světě, které vyženou peníze z kapes daňových poplatníků a přidusí nám kyslík, takže to, z čeho si měla obavy z té krize, která by mohla přijít, už opravdu může přijít pro nás. Hmm. Můj odhad je, že naše ekonomika bude ztrácet dech, může dojít k recesi. A rozhodně teď ten přehrátý růst mest, přehrátý růst cen nemovitostí by měl být hodně utlumený v tom následujícím roce. A další, či k tomu dojde třikrát, Saturn kvadrát Venuše, neblahým dějům, které nás mohou poznamenat, po druhé, to bude druhé půl července v srpnu 2020 a naposledy pak v listopadu 2020. Čili to jsou opravdu méně příjemné koncelace, které můžou přinést pády ministrů, vlád, oslabení zdraví či umrtí některých významných osobností našich politického, uměleckého světa, kdy národ bude smutný. A ta dobrá nálada relativně s výjimkou teda těch demonstrací, která relativně vládne teď, když lidi prostě tančí na tom Titaniku, bujně a zpívají, tak ten Titanic začne nabírat vodu do podpalubí. V tom smyslu, ne, že by tu s náma bylo zlé, my tu pořád se budeme mít krásně. To je pravda. Ale, pro tí, ta, stabilita kteří, tady je. ta stabilita tu je, a tí, ale ti, kteří prostě si myslí, že ten růst bude pokračovat do nekonečna, ty musím zklamat. Pro nás specificky to je nepříjemná konstelace, která může zhoršit náladu obyvatelstva. Ale marná sláva, ne, nebude se to týkat všech. Jo, já vždycky říkám lidem, a řík, řekl bych to i politikům a státníkům, aby si uvědomili, že záměrem těch vyšších sil není nás tu dusit a trápit, abychom byli hladoví bezdomovci, ale abychom se tu nechovali příliš spupně, abychom si nemysleli, že my jsme tu pány na téhle zemi. My jsme tu malé báky. Nebychom se tu měli chovat slušně a dobří, být dobrými hospodáři, čili když jsou tučná léta, tak míň utrácet, a splácet dluhy minulé, nebo si udělat rezervy, když přijdou léta hubenější. Proto taky ty planety chodí jako policajti v párech. Jeden zdánlivě je hodný, jeden zdánlivě je zlý. A teď jsme měli takové jupiterovské časy z nadbytku, protože Jupiter se pohyboval střelcem, kde je domicilní, přes našeho Marse, ascendent tak jsme relativně si tu zabojovali, naši sportovci relativně úspěli, dobře se nám dařilo, firmy makaly, lidé hodně cestovali, užívali si života a teď přichází více saturnský čas. Takže Saturn není zlý, on jenom říká, když je toho Jupitera moc, tak se podívejte na svá těla. Máte tam nadbytek Jupiterova tuku, je to dobrý prostě čas pro to, abyste nasadili redukční diety, ale ne abyste kupovali nějaké drahé hollywoodské diety, no abyste prostě méně jedli, více pohybovali, žili zdravěji a nepřejídali se. Čili skromnost. Aby skromnost, si... ano. ano. Čili hlavní poselství toho silného Saturna v Kozorohu, následně i Jupitera, který už není tak silný, je, ocitá se v hřišti Saturnově od 2. prosince 2019, takže se ho můžeme představit, že jakoby v konjunkci s tím Saturnem, tak takové to rozmazlování, kde lidé se bavili sportem a cestováním a nadužíváním všeho možného, což je teď v tom roce 2019, pomine, smůla, přichází čas Saturna. Moudří lidé ti s tím počítají, a udělají si nějaké zásoby, mají Ale ono ta skromnost kapsáhnout. taky jako nám sluší. No, určitě a, v té přírodě to jedině prospěje. Určitě, protože Marná sláva prospěje to všem, když se budeme chovat hospodárněji. Že? Protože ta země je trenážer prostě pro naše duši, je to naše škola. Když si tu budovu vesmírné školy zničíme, no tak přirozeně ty podmínky tu budou horší. Když se k té škole budeme chovat slušně, no tak to bude příjemnější, ty lekce. Čili nejtěžší měsíce, ty datuješ na únor, březen? Ano. Specificky, léto. specificky pro nás tady v České republice, únor, březen, potom druhá půle července, první půle srpna, no a potom listopad. To jsou náročné koncelace opravdu Saturnovy. A mezi tím ještě budou takové plíživější, kdy Neptun v rybách. Se ocitne v napětí s Marsem republiky ve střelci. No a k tomu dojde vícekrát, to bude hlavní téma roku 2020-2021. Neptun bude v prvním kvadrátu s Marsem koncem března, v první půli dubna, čili nějaké vyvalí se, nějaké zase korupční aféry, nějaké nemravné chování vysoce postavených představitelů naší republiky. Pak bude ještě v červnu uran v napětí s Neptunem, čili zase tu další vlna tunelování, kradení vodní, extrémy vodního živlu. To můžeme čekat pak taky v září a říjnu. Čili opravdu to bude i rok, kdy u nás se budou, dle mého názoru, zvýšenou měrou konzumovat lihové nápoje na drogy. Jo. Takže Barná sláva teď určitě to uslyší rádi producenti lihových nápojů nebo drogoví díleři, jo, že to vypadá, že ten národ, když bude trochu stresovaný, zahnan do úzkých, může se uchylit k těmto látkám. A vidíš tady nějaký lokální nebo celkový povodně? Když si říká, že teda bude více vody, Oblář, ano, ano, záží, bude, žijem. Ano, bude více vody a já teď můžu říci podle čtvrtletních horoskopů. Asi nejobtížnější z těch čtvrtletních horoskopů, protože vždycky v přírodě přichází čtyřiroční období, jaro, léto, podzim, zima, čo to je beran, rak, váhy a kozoroch. Takže vždycky, když slunce vstoupí na počátek těchto hlavních znamení, tak ten horoskop sestavný pro ten okamžik podbarvuje dění po následující čtvrt roku. Takže podívejme se, jaká bude zima, Teda vstoupí v platnost 22. prosince 2019, kdy to neděle, hned po ránu v 5 hodin 19 minut vstoupí slunce na 0 stupňů znamení Kozoroha a začne na severní polokouli zima. Takže mám dobrou zprávu pro ležaře a majitele nějakých vleků a nemovitostí v horských střediscích, že pravděpodobně zima bude vlhká a chladná. Čtvrtý úsek horoskopu, čtvrtý dům toho modálního horoskopu, sestavený pro souřadnice hlavního města. Pak poukazuje na klima v tom období mm -hmm. na počasí. A tady je znamení ryb a u počátku stojí vládce Ryb Neptun. Který je v harmonii s vodní Lunou ve Štíru i s vodním Marsem ve Štíru. Takže můj odhad situace je, že opravdu bude dosněžit či pršet, třeba někdy v Nížinách, že zima nebude suchá. A je tam napětí mezi Neptunem v Rybách a Merkurem ve Střelci, čili občas, hlavně na jaře, nějaká prudká tání můžou e, způsobit povodně, ale ne nějaké zdrcující nějakého prvního, druhého stupně, kdy se občas nějaké řeky mohou vylít z břehu, ale nebude to nic pravděpodobně zdrcujícího. Čili ale prostě zima by měla být chladná, vlhká, čili dost sněhu, dost závlahy a relativně ještě v téhle zimě ty koncelace specificky působící na Českou republiku Naznačuji, že bychom neměli padat na dno, i když sem tam nějaké rány už přijdou. O jarním moroskopu, to jsem říkal, ten, to je ten vstup do Berana, ten podbaruje zejména jaro, ale v podstatě je nejvýznamnější pro celý rok. To jaro by také nemělo být úplně suché, čtvrtý dům je sice ve vzdušných blížencích, ale Merkur je s Neptunem ve vodních rybách, v harmonických vazbách, čili jakž takž průměrné záplavy. Ta <laughs> závlahy by měly přicházet, jo. ale fičák přichází v létě. Aha. To opravdu odpovídá tomu, že toho 27. června přejde Mars do znamení Berana <hým> A ve světě to začne vřít. A lid vyjde do ulic, tentokrát to nebude to léto okurková sezóna, ale horoskop sestavený pro 20. červen 2020 ve 23 hodiny 43 minuty letního času, kdy slunce bude na 0 stupňů znamení raka, vykazuje velmi přesnou kvadraturu Luna 25 stupňů blíženců, Mars 25 stupňů ryb a opodál je Neptun. Čili jestli přijdou nějaké záplavy a opravdu může řádit vítr a voda, vzdušný a vodní živel, u nás, ale i ve světě, dojde k enormním prostě nějakým cyklonům, tornádům, jo, bouřím. Čili to léto bude opravdu bouřlivé. A to, jak v přírodě živly budou řádit, tak ve společnosti. Protože lidi poštvávaní, samozřejmě médii, budou projevovat svoji nespokojenost a může dojít dramatickým dějům. To je opravdu hodně náročná konstelace i u nás může dojít k poškození lesních porostů, zase plodiny mohou chytit nějaké plísně, je tam i Neptun v tom zaangažovaný, čili poškodí to úrodu tohle léto a tento klima, které tu je, plísňové choroby, viry, bakterie budou řádit. Hmm. A to vidíš na, na celé léto, čili od toho června až ano, určitě až... do konce srpna? Ano, určitě do konce srpna spíš teda do vstupu slunce do vách do 22. září. září. Hmm. Ne čili tohle léto bude hodně bouřlivé a je dost pravděpodobné, že tam, kde mají tornáda, tak tam přijdou, nebo cyklony tropické, to bude opravdu mazec. Tohle je dramatická konstelace, to je astrologický fičák. Tam mnozí lidi opravdu přijdou o úrodu, střechu nad hlavou a podobně v tomhle letě. No, ale podzim ten bude neméně vypličený. Tady je dokonce v tom podzimním horoskopu, který vstupuje v platnost 22. září 2020 ve 14 hodin 30 minut středoevropského času nebo o hodinu později letního času. Tady bude slunce na 0 stupňů znamení Vach. Čili tady je takzvaný poloviční kosmický kříž, ten Mars retrográdní v Beranu, v přesném kvadrátu na Saturna retrográdního v Kozorohu, v opozici stojí Merkur ve Vahách, čili zase ta sezóna různých bouří, tornád, požáru, výbuchu. A tady bych si troufal říci, že v tomhle cyklu času se leckde pohne země pod nohama u jednotlivců z nepřátelených, může vypuknout válečný konflikt, kdy to opravdu bude dramatické zase do zimního slunovratu 2000. 20. Víc požárů, výbuchů, sobky mohou vybuchnout. Jo, to je opravdu drama. Ale zase, abych nešířil poplašné zprávy, opakuji, měli diváci, slovutné televize, cesty k sobě, že to není šíření poplašných zpráv, to jsou jenom možnosti. Když se budeme všichni chovat dobře na téhle planetě, tak ten systém je okolo nás živý. Tak dojde jenom k lokálním pošťuchováním, aby, se, aby, nebyla, aby tu nebyly stojaté vody, aby zavanul v té společnosti svěží vítr. Čili jenom slaboší říkají, každá změna je horšímu. Ti silní, když jsou připravení na ty změny, mají rezervy, karmické i finanční, no tak pak to s nimi nešlehne. Zpětek klidně. Ti, kteří máte dobrou karmu, no, máte v bance dobrých činů, i v bance takzvaně reálné něco uloženo. Vás se to nedotkne. <laughs> ale čili vesměs to bude náročný rok. Jo, hlavně ta, ta druhá polovina po tom letním slunovratu. Mm -hmm. Jo, ale chce se mi věřit, protože rozumíš, to je takový konglomerát všelijakých složitých vlivů. Tu ještě bych mohl vytahovat ty stovky a stovky všelijakých koncelancí, detailních, to jsou jenom ty nejhrubší. Mm -hmm. Jo, čili to se dá všechno upřesňovat. Škoda, že tu nemáme, výzkumný ústav aplikované astrologie, nebo jak jsou ty výzkumné ústavy meteorologické, že tu nemáme výzkumný ústav astrometeorologický, kdy to klima, které vytváří ty konstelace, by mohlo být mapováno podrobněji týmem zkušených astrologů a mladých talentů. Bohužel není to tu. Je tam Nějaká konstelace, nějaký moment, který přináší něco hodně dobrého pro naši republiku a celkově jako pro svět? Je tam něco, ano. co by se dalo říct, ale tohle je šťastná konstelace, krásná ano. konstelace, taky se na to můžeme fokusovat. Určitě, nebudeme popisovat, nebudeme malovat čerta na zeď, to není mým ani záměrem. Jo. naštěstí to už je předem, jakoby tak trošičku, jakoby jsme na to upozorněni, abychom je. byli opatrní příští rok. Opakuji prostě, že tu máme krásně postavenou Venuši v tom novo celoročním horoskopu od toho 20. března 2020 do 20. března 2021. Krásně postavenou Venuši a Neptuna i silného Marse a Saturna. Čili Dobré je stát pevně nohama na zemi a myslím si, a to je moje poselství pro duchovní lidi, kteří sledují cesty k sobě, aby se naučili stát nohama na zemi, makat něco užitečného, nabídnout lidem okolo sebe, přitáhnout k sobě nějaký majetek, nějaké peníze, víc čeho platit složenky, udělat si trochu rezervy, a nezapomenou přitom na duchovno. Nenechat se zotročit, neprodat svoji duši za ty peníze, protože bík to jsou peníze a majetek, ale také krása. Estetično. Čili poselství těchto koncelací pro rok 2020 je to, že lidé, když tu je šest těles v zemských znameních, by si měli udělat rezervy, měli by mít na to, aby zaplatili svoje resty vůči dejme tomu mobilním operátorům a dodavatelům energie a podobně a za nájemné, ale ty peníze v sobě obsahují akumulovaný čas, čili když si ušetří, mohou si koupit svůj čas a věnovat jej i kultuře, umění a duchovnu. A nejprve stát pevně nohama na zemi, to je poselství těch šesti zemských těles, a potom pohlížet ke hvězdám, meditovat, zajít si na koncerty, něco hezkého si koupit domů, zkrášlit si svůj prostor. A mnozí dostanou šanci v tomhle cyklu času si vylepšit bydlení. To je také poselství té venuše v bíku, které je tu v harmonických vazbách. Přines si nějaký artefakt, sochu, nebo si poslouchat doma hezkou hudbu. Prostě vyvážit práci, povinnosti, vydělávání peněz, relaxací. Opakuji, v těch penězích je čas, přátelé, akumulovaný čas. Čili, když docílíte stavu, že budete mít rezervy a budete mít pevnou vůli, že za, za ty ušetřené peníze si nebudete kupovat nadbytečné hadry a šminky nebo technické vychytávky, které nepotřebujete, ale opravdu investujete to do duchovních seminářů, duchovních kurzů do své duše, aby trochu skvétala, pak to bude ideální. Já vždycky doporučuji lidem hledajícím, až jako, že hledající sledují ty duchovní televize, aby nejprve stáli nohama na zemi a pak teprve pohlíželi ke hvězdám Česně. a meritovali. Protože barná sláva, kdybychom měli být anděle a duchové, no tak tu nejsme v těle tělech, ale protože jsme ukřižováni ve hmotě v tělech, tak ty vyšší síly po nás chtějí, abychom dočistili svoji karmu kterou máme vůči svým rodičům, partnerům, potomkům, prostě těm generacím okolo nás. My nejsme izolované bytosti. Že, čili měli bychom být vyčištěné vztahy, postavený na jasných, pevných základech, neuhýbat ze svých povinností, ale nezapomenout na to, kdo jsme. Že jsme svobodní, nesmrtelní, operující duchové na téhle kouli. Marná sláva. No, ono říká někdo, je to marnost nad marnost, protože když si uvědomí, že že sedíme na kouli, gravitace tlačí naš skafander do středu země koule, naše hlava činí do široširého vesmíru někde, no, tak je to k smíchu to naše honění se na téhle země. Ale ještě víc k smíchu to je, že bychom se vůbec nehonili, sedli si pod most a za chvilku bude mít hlad, žízeň, zima s náma bude sloumat, no, pak bude zlé. No. Jo. Máš naprosto pravdu. Pokud má být zdravý strom, musí mít pořádné kořeny, čili ano. zdravé, silné kořeny. To si řekla moudře. Je to tak je. No, Nejdřív se musíme postarat o ty kořeny, abychom pevně stáli nohama na zemi a, a, pak ta koruna už přirozeně sama. Ano, a přes ty Krásný. náročné ty vstupy do raka a do vah, musím říct si dobrou zprávu i pro partnerství, že to Venuše je taky planeta lásky pro partnerství. Neptun je její vyšší oktáva, taková jemnější Venuše, taková nadsmyslová. Že by tu mělo přibýt nejenom těch, kteří chodí do chrámu Konzumu, aby zvýšili svůj sex appeal, tak se snaží prostě nakoupit nějaké hadříky, šminky a vychytávky, aby udělali dojem na to opačné pohlaví. Ale díky tomu zjemnění Neptunem, to může být už i jemnější. A jestli já bych tu měl nějaké poselství pro diváky, hlavně muže, tak by si měli uvědomit, byli chlapi, a ti chlapi dostanou šanci díky tomu, že Mars, mužská síla, je v harmonii s Neptunem, Venuše, ženská síla, je v harmonii s Neptunem, by se z žen neměly dělat navoněné depilované loutky jo, jako hračky v rukou mužů, ale měl by se muži jim dívat do očí, vnímat prostě jejich duši, víc vnímat jiné kvality. To vnitřní krásu. Vnitřní krásu prostě žen. A k tomu tahle konstelace vybízí. No, výborně. Prosím tě, kdyby někdo uh, musel udělat příštím roce důležitý rozhodnutí a velké změny, jaký moment, který čas doporučuješ? Eh, podívej, já tu můžu teď sáhnout, Určitě když ne už jsem, léto. No, ne tak léto. To záleží individuálně, ale ano. můžu říct si tady, aby se lidé mohli vybrat, já tu mám ty stovky konstelací, podívejme se nejprve na ty modální, detailní vlivy, které mám na celý rok, den po dní, s výjimkou Luny. Jsou zde zachyceny všechny konstelace. Takže třeba pro důležité duchovní aktivity a na nastartování nových dějů je hned 1. až 8. ledna výborná konstelace tentokrát ten, ten kalendářní nový rok, prostě já ho tolik neslavím, pro mě je nový rok, ten 20. březen, tak tentokrát je opravdu ty konstelace jsou relativně velmi dobré. Zejména první, druhý leden, tady Merkur dostihne na své poutě ekliptikou Jupitera v Kozorohu, čili co bude započat to hned prvního, druhého ledna, by mělo mít dlouhodobě dobrý vliv na průběh budoucích dějů. Čili tentokrát to, co platí normálně, jak staří říkali, jak na nový rok, tak po celý rok. To platí, mysleli tím bez zesporu, ten 20. či 21. březen, podle toho, když slunce vstoupilo do Berana. Tentokrát to platí pro ten kalendářní rok, protože hned toho prvního, druhého Merkur dostihne Jupitera, čili obchodní aktivity, budování, nějaké vylepšování bydlení nebo projekty, které by měly mít dlouhodobě dobrý efekt, jsou podpořeny tohle konstelaci. Pro duchovní projekty je tu 6., 7., 8. leden, kdy bude Slunce s Merkurem v Kozoru v harmonii s tím Neptunem v rybách. Hned vynikající jsou první dny. Pak tu je pár bouřlivějších, 17. až 23. ledna nic moc. V únoru z hlediska těch mundálních zase dobrý čas na zahajování nových projektů je 3. až 5. únor, Výborné vlivy, veduše sextil Saturn, Merkur sextil Uran pro koupy nebo vytunění nějakého automobilu, počítače, mobilu, velmi dobré vlivy. A pro zahajování třeba z odevírání nějakých duchovních škol, nových projektů duchovních, je výborný únor. Právě zejména mezi 14. a 29. únorem je Jupiter. V Kozorohu v harmonii s Neptunem v rybách. Vynikající konstelace. I ty jednodenní vlivy jsou velmi dobré. Jo, čili hned ten začátek není špatný. Březen z hlediska těch mundálních konstelací je také velmi dobrý. Pro zahájení opravdu odvážných, silných projektů je hned ten 20. březen, protože Slunce vstoupí do Berana a Mars do, dožene na své poutí Kliptikou Jupitera. Výborný den, ten 20. březen pro nové projekty, ideální. 22., 23., 27., 28. březen, vynikající. Pak budou padat trakaře 6., 7., 8. dubna, Mars, kvadrát, Uran. Země se může třást 20., 21. dubna, 27., 28. dubna. Velmi dobrý čas pro zahájení nových projektů je pak třeba z 9. 10. květen, Merkur, Trigon, Jupiter, spíš 9. květen. Potom 16. 17. květen 2020, velmi dobrý pro zahajování nových projektů, astrologický fičák, neriskovat, 5. 6. červen, tam je zatmění Luny a Slunce kvadrát Mars, nic moc. Takže pak přichází opravdu to léto, musím říci nic moc, ten, kdo chce na dovolenou, tak dejme tomu třetí dekáda června, první týden července by nemusel být špatný, potom jsou tu mezi sedmým a 12. červencem nic moc, mezi 13. nebo mezi 19. A 27. červencem nic moc. Čili ještě jakž tak, ta první půle července s výjimkou 7. A 8. července pohodový. Srpen je jeden z nejdramatičnějších měsíců roku 2020. Tam se dostane do napětí Mars do kvadr, kvadrát Saturn. To je dramatické, zejména situace plus minus okolo 24. srpna, pak znovu 28. 29. září. Čili takové to největší napětí na ekleptice bude panovat září, srpen, září i říjen. Srpen, září, říjen, tam bude tlak opravdu veliký na lidstvo tam může dojít k inicializaci válečných konfliktů, sporů mezi národy, jednotlivci, tam bude to napětí Beran Kozoroch kulminovat. Pak zase se situace vystříbří, a už druhá polovina listopadu by měla být pohodovější a z hlediska těch mundálních koncelací asi nejklidnější, pak je prosinec. Když co bys tak měl na závěr? Nějaké, nějaká, nějaká rada Um, nebo něco, něco přínosného pro příští rok, co bys tak nám chtěl sdělit na závěr? Aby jsme to přežili no, rozhodně, rozhodně, přátelé, nemějte z těch koncilancí strach. Budoucnost není v nějakých hvězdách či planetách, ale v našich rukách. A opravdu moudří lidé, kteří žijou v harmonii, mají mír v duši, ti a nemusí mít vůbec strach, protože záměrem těch vyšších sil není nás tu dusit, hýbat nám tu kontinent a způsobit výbuchy sopek nebo na nás pouštět nějaké bouře a cyklony a tornáda. Na jejich záměrem je, abychom byli slušní, skromní, pokorní, moudří, oduševnělí zrozenci, kteří chodí nejenom do chrámu konzumu, když se daří, Jo, a tam utrácí peníze vydělané v práci, která člověka nebaví za krámy, které nepotřebuje. Ale měl bychom po té, co odvedeme v potu tváře svoji práci, za ty vydělané peníze si pořídit něco, co zvalebí tu budovu vesmírné školy, co přinese mír, pohodu a nezotročuje nás, že chceme víc a víc a dále a dále a neustále preferovat růst a růst a víc a víc. Abychom se naučili opravdu být šťastní a spokojení tady a teď s tím, co máme k dispozici a s tím partnerem, kterého nám velký režisér přidělil. A hledat spíš to dobré a být tady a teď spokojení. A ty konceláce v tom novoročním horoskopu, který je hodně zemský, tomu přejí. Opravdu postavit se nohama na zem, udělat bilanci jo, toho, co je kvalitní, to nechat a to nepotřebné nechat odpadnout. Přidat no, žít dál, míru. Ano. Moc děkujeme. A těším se na příští rok. Jo, no, a rád se další povídání. A milí diváci, přeji vám a samozřejmě i tobě až to, ať vám všem na cestu životem svítí šťastné hvězdy.